Na pozápasovém rozhovoru dnes máme slovenského reprezentanta Martina Kostřelníka. Než dojde na vaše dotazy, tak Martina poprosím o jeho zhodnocení dnešního duelu. Dobrý den. Tak nervózní začátek, už se nám to stalo viackrát vonku. Nevím, čím to je, či se nevíme soustředit, alebo čo, je to škoda. Myslím si, že ten začátek aj rozhodol o tom zápase, po našich nějakých chybách. Jsme dostali gól, potom myslím, že jsme si už začali trošku viac veriť, v druhém polčase tiež, ale nedokázali jsme to využiť a super dal jeden gól, my jsme nedali jeden a tímto jsme prehrali. Kým teď už prostor pro vaše dotazy. Dobrý den, Michal Kostnica, vy jste říkal ty chyby před tím gólem, taky jste v tom byl trošku namočený, co tam byl záměrem hrát? Ano, tak dostával jsem loptu, mohl jsem si ji prebrať. Asi myslím, že tam bylo dost priestoru. Dal jsem to za seba, nebyl tam nikto od nás, čo je škoda. A potom se to zbehlo velmi rychle, hned to šlo na Hroťáka, ten vystrelil, Milan to vyrazil a pohotová dorážka od tyče. Dá se povedať, jediná taká väčšia šanca, super to využil a tým rozhodol aj ten zápas. Jste pak změnili jedno zestavení, pomohlo to? Za začátku, myslím, 5-3-2 možná něco takového, pak jste hráli klasický 4-2-3-1, tak bylo to lepší? Tak myslím, že to bylo aj vidno na hře, že jsme si už potom viac dovolili. Sice jsme tam nemali až toľko priestoru, ale začali jsme trošku viac držať loptu a myslím si, že to bolo lepšie, ale hovorím, škoda tej našej finálnej fázy, no. Tam máme trošku problém. Niektoré zápasy to vyjde, niektoré nie, no. Dneska bol jeden z tých, kde to veľmi nešlo. Vy ste s novými stopery, tak jak veľká to bola komplikácia? Jak to počiť vlády? A tak myslím, že všetci sme profesionáli. Sigma nemala až toľko šancí, myslím, že to zvládli v pohode, ešte sa tam vymenil aj Teo v tej dvojke, potom v trojke, takže myslím, že to zvládli super. Hovorím, škoda jednej, dvoch šancí a dostaneme z toho gól, no. Taký je futbal. Sigma v podstate šance nemělo další, kromě toho gólu, že o toto možná mrzí více, kdybyste také nějaké. Měli jste tam náznaky, ten zápas byl téměř bez nějakých větších šanc. Ano, tam bylo akurát nějaké centrované lopty, které jsme ubránili my, ubránili to oni. Oni využili tu největší šancu, co mali. My jsme tam mali nějaké strely, nějaké centre. Bohužel na to tam nepadlo. Nedostali jsme se do takého nebezpečného zakončení. Oni ano a hned to využili na začátku a tým vyhrali zápas a zostali tu 3 body pre nich. Možná jedna věc, vy jste střídali, myslím, 5 hráčů, jestli se nemluvím. To je půl mužstva, takže to, je to skutečně přínosem, když se změní půlka mužstva v průběhu druhého poločasu? No tak myslím, že ty hráči, kteří došli, tak to aj oživili. Došel tam vysoký Jussi, Víša, Messi, Gali. Myslím, že to aj pre nich je dobré, že sa tam dostali a hovorím, niekedy to prínos je, niekedy nie. Myslím si, že každý chce hrať, každý sa chce pobiť o svoju šancu a je dobré, že každý dostáva ten priestor. Mluvili jste o té finální fázi, takže kde teda je problém? Proč vám to v té koncovce nejde? Nebo v té finální fázi? Hovorím, že niekedy to ide, niekedy nie. Minulý zápas tie so Slaviou to bolo, že tam, dá sa povedať, nevystrelili, vyhrali sme, predtým sme hrali s Pardubicami, dali sme 4 góly, takže tam to šlo. Teraz boli tie centre slabšie a neviem, niekedy to vyjde, niekedy nie, niekedy máme svoj deň, niekedy nie. Proste to je futbal a treba na tom stále pracovať a zlepšovať sa. Překvapilo vás, že Sigma v tom závěru prakticky jenom odkopávala, že už se ani nesnažili hrát? Tak myslím si, že už mali v hlavě, že to chcou iba udržet, odkedy dali ten gól.
Myslím si, že jsme se snažili hrát my, ale hovorím, že neprekvapilo ma to, že to odkopávali, že tam dali ještě dalšího stopera, aby to udržali, a nakonec se jim to podarilo. No. Zamotává se ten boj o šesté místo, vyhrál Hradec, teď Sigma vás přeskočila, asi to bude boj do posledního kola velmi vyrovnaný, že? No, tak to asi každý čakal, keď se člověk pozře na tabulku, tak vidí, že tam je skoro vyrovnané, takže asi to každý čakal, že to bude ještě do konce, do posledného kola zamotané. Jak jste si zahráli na terénu fotbal, bylo to lepší než u vás? A tak každý terén je specifický, takže někde se dá, někde se dá lepšie, takže myslím, že je v pohodě. Poslední věc, jak se těšíte na repre? A tak určitě se těším. Jsem rád za pozvánku, že jsem ju dostal. Těším se na chlapcov. No, dlhšie jsme se neviděli, některými si píšem, ale ty osobné stretnutia na té repre jsou stále tak špecifické a každý se na nich těší.